Jedním z vrcholů mistrovství České republiky družstev byla stovka mužů. Tu opanoval Dominik Zálecký, který proběhl cílem v čase 10.37 a přispěl tak k celkovému vítězství pražské Dukly. Celek z Julisky oslavil už jubilejní 60. mistrovský titul. Vítězství na stovce v čase 10.37, jak se to bude hodnotit? Perfektně, protože ty podmínky dneska nebyly vůbec ideální, foukalo 1-2 proti, takže to takhle rychle jsem vlastně nikdy proti větru neběžel. Vůbec jsem neběžel ani snad po 10-50 do takový dlouho větru, takže já si myslím, že forma je veliká, tak doufám, že budou ještě nějaký kvalitní závody letos. V soutěži žen se z celkového prvenství radovaly ženy USK Praha. Největším dílem k triumfu univerzitního klubu pomohly více bojařky Barbora a Kateřina Dvořákovi, které v individuálních disciplínách pozbíraly dohromady 27 bodů a byly také součástí krátké štafety B. Ta brala body za celkovou třetí pozici. Tak jak moc těší, že jste obhájili loňský titul? Těší rozhodně moc, protože paní Oberle by nám to jako nedarovala, kdybychom nevyhráli. Získali jste nejvíce bodů pro ten tým, tak jak to vnímáte ty soutěže týmové a jak moc jste rádi, že jste takhle pomohli tomu týmu? No tak my tím, že jsme více bojařky, takže na nás byl tak nebo ne kladen tlak, spíš se vědělo, že můžeme mít těch disciplín víc. A ty týmové družstva jsou úplně něco jiného, ty soutěže, protože tady přece jenom nejsme každý za sebe, ale trochu tak jako mašinuje s tím, aby na každý disciplín někdo byl a je to spíš takzvaně na body než na výkon. Což je hezká změna oproti těm jiným soutěžím, který tady u nás v republice potom jako máme. Tak.